Čau lidi, zdravím doma a zdravím vás z naší tajnanské pláže. Když tady máme, je tady půlka ledna, tak zrovna dneska si udělalo úplně nádherný počasí, takže to vypadá jako český léto. Dneska bych vám chtěl povědět o jedné věci, která mě osobně moc zajímala, ale nevím, jestli budu dobře slyšet, protože tady docela hodně fouká, takže možná se přesunu někam tamhle do závětří, kde to tolik nefouká. A ta věc je, co se vlastně stane s vaším tělem, když přestanete jíst tu normální stravu, na kterou jsme zvyklí, takovou tu vyváženou z makrobiotického pohledu, a přejdeme jenom na tu ovocnou, nebo na nějakou tady tu extrémní, která třeba postrádá tuky nebo postrádá bílkoviny. To byla pro mě moc zajímavá otázka, nebo ne zajímavá, ale jelikož jsem velký sportovní nadšenec, tak jedna z věcí, nebo asi jako jediná věc, která mě od tady té myšlenky zkusit jenom ovocnou stravu odrazovala, opust nebo ovocná strava, tak bylo to, že přijdu o všechny ty svaly, který jsem několik roků sbíral, nebo na kterých jsem pracoval, a samozřejmě třeba bodybuilding znamená jakoby vytvářet svoje tělo, takže lidi většinou posilujou, aby byli větší, aby nějak vypadali a takhle. A takže ta myšlenka, že vlastně zkusím něco, co mi dává smysl, že vlastně nikde nenajdete nějaký výzkum nebo nějakého doktora nebo člověka, co by říkal, že ovoce je nezdravý. Na tom se myslím shodneme všichni. Ovoce prostě je zdravý a je to součást každé vyvážené a správné stravy. Ať jíte, co jíte, měli byste vždycky jíst nějaké ovoce, aspoň trošku ovoce, pokud nejste fruitarian a nejíte jenom ovoce, a trošku čerstvé zeleniny. Takže na tom se určitě shodnou všichni. Ale jak na tom budeme, když budeme jíst jenom ovoce? Sám jsem nevěděl, tak jsem ale nakonec jsem se rozhodl to zkusit. A už to bude skoro 5 měsíců, takže dneska se s váma chci podělit o to, jak se to projevilo. A jaká je teda odpověď na tu otázku, jestli potřebujeme to dostatečné množství proteinu, který je známý v dnešní západní společnosti, nebo v té fitness společnosti, kde je vlastně doporučená taková rovnice, že bychom měli konzumovat minimálně, nebo ne minimálně, optimálně, nevím, 2 gramy proteinu, bílkovin, na 1 gram tělesné hmotnosti, což vychází, když vážíte třeba 70-80 kilo, tak byste měli přijímat aspoň 150 gramů bílkovin, takže od 150 až 200, což je ohromná spousta a ne všichni to dodržují. Samozřejmě lidi, co cvičí a chodí do posilovny, se snaží to dodržovat, takže opravdu potřebujeme tolik bílkovin, anebo dokážeme vybudovat svaly jenom na nějakým ovoci, který obsahuje třeba jenom 5% bílkovin. Takže aby jsme snědli takových 100 gramů bílkovin jenom na ovoci, dá se říct nemožný. Tak ale já si myslím, že se fakt přesunu tam do toho závětří, ať mě jde líp slyšet. Ahoj, tak jsem zpátky. A já bych chtěl nejdřív se představit pro ty, co mě neznají, anebo nevědí to moje zázemí vlastně, čím jsem si prošel nebo neprošel, jaký jsou mý zkušenosti a jestli dává vlastně smysl poslouchat někoho, jako jsem já, jestli nejsem zase jeden z těch lidí, co tady s tím začal prostě před rokem a teď najednou tady sdílí nějaký názory. Tak sportu se věnuju už od malička. Už co jsem byl malý kluk, tak jsem začal hrát volejbal a doteď ho tak nějak hraju, i když ne aktivně,
Zrovna teď ho nehraju samozřejmě aktivně, protože jsem tady jsem už pátým měsícem na Tajvanu. K tomu posilování jako takovému jsem se dostal v 16 na střední škole, kde jsem začínal vlastně v malém fitku. A tam jsem byl nějaký 1-2 roky a pak jsem se přesunul do komerčního fitka. Tam jsem taky vydržel jenom jeden rok, jsem měl zaplacené členství. A následně jsem se přesunul domů, což byla taková změna, že po 4 letech nějakého cvičení v posilovně jsem se přesunul na domácí cvičení, kde jsem následoval nějaký programy, YouTube a cvičil jsem jenom doma. A potom, to byl rok 2015, jsem přišel na další, jsem udělal další jakou velkou změnu v tomhle cvičícím režimu. A to bylo to, že jsem přišel cvičit ven. A jak to se mnou vypadalo po jednom roce, se můžete kouknout tady. Což už je teď, už to bude skoro 5. rokem. A to bude asi ve stručnosti moje fitness journey, nebo ta cesta toho, kdy jsem se dostal tady k tomu cvičení a posilování. No, takže jdeme zpátky k té otázce. Abych vám teda dokážeme, jak to vypadá s náma, když z toho posilování nebo z toho jedení toho normální stravy, když prostě nějak vypadáme, má nějaký svaly, jak dopadnete, když přijdete jenom na ovocnou stravu. Ztratíte všechny svaly nebo ne? Abych tohle odpověděl ještě, tak musím vysvětlit další věc, a to je, že jsem nikdy nepatřil mezi nějaký pořádný hromotluk, nějaký ohromný chlapy, co mají velký ruce jako stehna. A může za to především to, že už jsem asi 8 let nebyl v posilovně a samozřejmě, abyste měli takovýhle svaly, tak nebudu mluvit o tom, že ne, většina z těch chlapů jí něco, co určitě není zdravý, ale hold takhle do takový extrémní velikosti by jinak nedosáhly. Ale jinak prostě svaly rostou tím způsobem, že zvedáme nadměrné množství vah. Že prostě posuneme ten náš level, tu naší hladinu. Což na druhou stranu, když cvičíme jenom s vlastní vahou, což já už 8. rokem dělám, tak není tak snadný to dokázat. Takže prostě to, kolik vážíme, tak to zvedáme. Takže v posilovně tam si můžeme na benchi nebo na nějaký mrtvole nebo na jakýmkoliv cviku si tam můžeme nahodit hroznou váhu. A když cvičíme jenom s vlastním tělem, tak to prostě nejde. Takže samozřejmě, i když budeme mít nějaký svalový růst, nějakou svalovou hmotu, tak nikdy nedokážeme mít takový ty extrémní výsledky, jako samozřejmě kulturisti nebo lidi, co cvičí v posilovně. Takže nikdy jsem nebyl nějaká gorila s mohutnýma svalama, ale nějaký svaly jsem měl. Na svém vrcholku jsem byl asi před rokem. Teď vypadám teda nějak takhle, asi jak můžete vidět. Takže ve zkratce bych mohl říct, ne, rozhodně nevypadám tak, jak jsem vypadal před rokem. Ale před rokem, teď srovnávám to, jak jsem vypadal vlastně úplně nejlíp v uvozovkách, jak to říct, jako jestli tohle bylo, co to znamená vlastně vypadat nejlíp. Ale z toho pohledu svalového, kdy jsem měl vlastně největší sportovní výkonnost a největší svaly, tak to bylo určitě tohle, to bylo před rokem. A měl jsem kolem 80 kilo a zvládal jsem, dá se říct, všechno. Byl jsem tak zvyklý na svůj režim a na to cvičení, že všechno bylo pro mě jednoduchý a bylo to skvělý. A teď přišla ta proměna, nebo ten velká změna. A ono porovnat nebo říct jenom takový to, ano, přišel jsem o svaly, ale ono ještě tady chce říct to, že přesně potom, co jsem takhle vypadal, tak jsem odjel na 6 měsíců do Indie, kde jsem cestoval. Kde jsem moc nedržoval dietu, protože jsem samozřejmě chtěl co nejvíc poznat cizí kulturu a tím pádem jsem zkoušel různý jídlo a zkoušel jsem i nezdravý jídlo nebo samozřejmě spoustu nezdravého jídla, který jsem dřív nejet, protože v té vyvážené stravě prostě nebylo. No a když jsem se nějak tady v tom neomezoval a když takhle ještě cestujete, tak i omezíte samozřejmě cvičení, protože není na to čas, nejsou na to podmínky,
Takže dá se říct, že jsem byl 6 měsíců bez nějakého pravidelného cvičení. No a potom jsem přijel domů, kde jsem po nějakých těch zkušenostech, co jsem nabral v Indii, jsem začal tady s těma různýma dietama nebo experimentama. Takže nechci být člověk, co říká, vydejte se tímhle směrem, tohle je jediný směr, který máte následovat. Já jsem si řekl, věřím tomu, že jíst ovoce je ten směr, kterým bychom měli jít, ale sám nevím, ale zkusím to a uvidím, co to se mnou udělá. Takže jsem zkusil, ne, zkusil jsem nějaký půsty, zkusil jsem jíst jenom šťávy, zkusil jsem přejít na raw dietu, kdy jsem jedl jenom saláty a ovoce. A takhle jsem experimentoval nějaký 2 měsíce doma. A pak jsem se vydal do Tajvanu. A v Tajvanu jsem přišel pomaličku teda, nebo ne pomaličku, prostě jsem přišel na tady tu fruitariánskou stravu. Takže po tom, co jsem byl teda na tom svém vrcholku, tak jsem 6 měsíců skoro vůbec necvičil. Pak jsem přijel domů, kde jsem 2 měsíce zkoušel se zase do toho dostat, ale jak jsem experimentoval s tou stravou, tak samozřejmě tělo bylo oslabené většinou a pak nějak na to nějak reagovalo, protože nebylo v tom zvyklém režimu, takže samozřejmě ta výkonnost tak nic moc. A pak jsem přijel sem a zase musel jsem si zvykat na nový prostředí a na další tu změnu v té stravě. Takže nějakou chvíli trvalo, než jsem si zvyknul. A to se všechno v tom projevilo tady v tom změně té stavby těla. Takže dejme tomu, že nějakých 7, 8, 9 měsíců mi trvalo, než už si tělo zvyklo na tu dietu a už jsem si zvyknul i na to cvičení. Takže teď už si myslím, že znám tu odpověď, jestli jde získat svaly i na tady té extrémní dietě, kdy vlastně nejíme nebo nepřijímáme takový nadměrný množství těch bílkovin. A nebo nejenom bílkoviny, samozřejmě, když jsme tady v tom fitness světě, v kterém já jsem byl, a takový ty věci, jako když se díváte, co vlastně potřebuju pro svůj svalový růst, tak první věc, co vám lidi ve článkách nebo ve videích řeknou, tak je, že potřebujete protein. Pak vám říkají, na regeneraci potřebujete nějaký další aminokyseliny, nebo to jsou jakoby bílkoviny rozložený, že aminokyseliny, kterým se říká třeba BCA, nebo už jsem mi zapomněl ty názvy, no ale prostě tady máte spoustu těch doplňků, který vám pak lidi začnou říkat, hele, potřebuješ jíst tady to, potřebuješ jíst tamhle to, abys měl svaly, aby ty svaly dobře zregenerovaly. Tak já jsem tady tu většinu těch pouček dodržoval, kromě toho, že jsem nejedl protein, protože jsem byl, nesnášel jsem tu laktózu, která v tom je, což je vlastně cukr z mléka. Tady to jsem nahradil sacharidákem a pak jsem měl nějaký ty další doplňky. Takže vším tady tím procesem jsem si prošel. No a před rokem už jsem to hodil za hlavu a v Indii jsem jedl jenom takovou tu vegetariánskou stravu, protože tam je prostě výborná a tam žádný doplňky nebyly a tady už taky žádný doplňky neberu, takže tady už mám jenom to ovoce. No, takže jedna hlavní změna, která jde vidět samozřejmě je ta, že jsem zhubnul 10 kilo, takže když zhubnete 10 kilo, tak nejenom, že přijdete o svaly a přijdete o všechno jako tuky, svaly a celkově se zmenšíte. Takže když srovnám, jak jsem byl velký předtím rokem, kdy jsem měl tu top formu a jak vypadám teď, tak jsem samozřejmě o hodně menší, ale to tím, že jsem prostě schudil 10 kilo. No a teď z toho pohledu toho svalového teda, nebo z toho výkonového, když vlastně cvičím, tak kde tam je ta hranice, nebo jak to cítím vlastně po tom, co jim jenom to ovoce. Tak musím říct, že objektivně si myslím, že ta moje odpověď na tu otázku, jestli potřebujeme přijímat dodržovat takový ty poučky, tady to, že potřebujeme proteiny a tolik proteinů a že tady ty doplňky tamhle, že si myslím, že to není pravda s tými osobní zkušenosti a ta moje osobní zkušenost je taková, že už je to nějaká doba, co vlastně jim jenom ovoce. Takže po takovéhle době bych vlastně si myslím, že asi přišlo všechny ty svaly, pokud
potřebujeme jíst to nadměrné množství bílkovin a tady těch věcí, aby jsme měli svaly, tak myslím si, že tady těch 5 měsíců plus ty měsíce předtím, že už by byla doba, kde bych vlastně vypadal jak tyčka. Což dá se říct, že jsem hubený, vypadám trošku jak tyčka. Prostě musíte to porovnávat s tím, že mám 10 kg dole. Tak to je jedna věc. Myslím, že svaly pořád nějaký mám. Takže to, že bych člověk přišel o svaly, ano, přišel jsem o svaly, ale bylo to tím, že jsem přišel na tuhle dietu, anebo to bylo tím, že jsem přestal cvičit. Protože jsem vlastně spoustou a hrozně dlouhou dobu jsem necvičil. Takže moje odpověď na to je si ta, že si myslím, že je to tím způsobený tím cvičením. Že vlastně předtím jsem byl navyklý na takový extrémní způsob cvičení, který prostě potřebuje každodenní režim. A pokud tady z toho režimu nebo rytmu vypadnete třeba na týden nebo na dva, tak už se hrozně špatně dostává zpátky. No a já jsem z tohohle režimu vypadl víc jak na půl roku, takže samozřejmě je to znát. No a tady je ta druhá otázka, to je vlastně, jaká je ta moje výkonnost. Moje výkonnost je hrozná. Nedá se to srovnávat s tím, kde jsem byl před rokem. Je to... Protože jak se věnuju vlastně tomu cvičení několik let, tak vím, co jsem dokázal a vím, jak jednoduchý to pro mě bylo. No a teď, jak jsem na tom teď, jako momentálně, dneska, tak ta moje úroveň je prostě z mýho pohledu začátečnická. Nedá se to srovnávat. Není to nic dobrýho, ale myslím si, že to je způsobený hlavně tím, že jsem prostě dlouho necvičil, takže musím skromně začít zase od začátku a zkusit si projít tím, na co už jsem vlastně zapomněl. A to je to, jak to vlastně mají ty začátečníci, co začínají cvičit a pro který je to vlastně těžký a který musí pořád překonávat jejich limity a ty jejich hranice. Já jsem tady to tím si moc neprocházel, protože jsem vlastně cvičil pravidelně. Cvičil jsem každým dnem po dobu několika let a jsem z toho vypadl, tak to bylo jenom na 2-3 týdny. No a teď jsem vypadl na několik měsíců, takže jsem se dostal na... Jsem prostě nepropadl jenom o nějaký jednu úroveň, ale propadl jsem prostě, dá se říct, úplně na dno. Takže začínám skoro od nuly a to jde znát na tom cvičení. Takže já vám zkusím pak někdy natočit, co dokážu. Samozřejmě dám třeba přítah, jako přítahu dám minimálně 5, což je pořád slušný, ale už to není třeba tam ta maximálka, co jsem asi dřív dal, bylo nějakých 15. Tak teď si myslím, že i těch 10, i s těma 10 bych bojoval. No a pak kliky, taky to zvládnu a nějaký další věci taky zvládnu. Ale samozřejmě ta úroveň je o hodně níž. No, tak to by bylo asi k tomu shrnutí, no. Potřebujeme teda vlastně, moje odpověď na to, jestli potřebujeme tady to doporučené množství bílkovin, který je tak známý v tom západním světě, fitness světě, dvakrát tělesná hmotnost, tak moje odpověď by byla, ne, nepotřebujete. A to, jestli budete mít nějaký svaly nebo nebudete, záleží hlavně na tom, jak vypadá vlastně ten váš cvičební program, jak cvičíte, jak aktivně cvičíte, jak posouváte ty hranice a ty své limity. Což já osobně momentálně jsem začal trošku posouvat, ale jenom trošičku, takže uvidíme, jestli třeba za ten měsíc, za dva budu vidět zase nějaký další velký výsledky. Ale jinak samozřejmě si říkám, že pokud to nezačnu posouvat tak, jak jsem to posouval dřív, kdy jsem prostě začínal z té úrovně nula a postupně jsem se vyšplil na tu svoji top úroveň, pokud nezačnu zase procházet tím stejným rytmem a tím procesem, tak se vlastně nedozvím, jestli ty svaly dokážu a tu výkonnost dokážu nabrat jenom na ovoci nebo ne. Tak tohle je moje zkušenost. Současně si myslím a s tými zkušenosti si myslím, že svaly nabereme i jenom s tím malým přísunem těch bílkovin, který máme na ovoci, ale důležité je cvičit. Pořádně cvičit a posouvat ty své limity a tomu se prostě nevyhnete. Můžete si zkusit vít nějakou zkratkou a píchat si nějaké věci různé, které vám k tomu pomůžou, jestli chcete,
ale určitě to není nic zdravýho a pokud se chcete vydat tím přirozeným zdravým stylem, tak tohle je něco, co byste měli zkusit. Tak doufám, že vás to, že vám to dalo odpověď na tu moji otázku, nebo třeba to byla taky vaše otázka, potřebujeme proteiny nebo nepotřebujeme, a zase někdy na viděnou. Tak se mějte.